Takže ahoj, vás vítám do dalšího videa. Dneska chci vás jen tak varovat, že přišel nový bod a jmenoval se a spawnbot. Kdo neví, co to je spawnbot, tak my už tady napsali pár spawnbotů, ale to je fakt něco fakt ale psychického, takže ani ten kanál nebudu jej dávat do popisku. To by bylo proti těm pravidlům YouTube. Dávajte si fakt na to bacha. OK, tak třeba máte komentář, jmenuje se You're Only Girl, girl, a to vám třeba napíše, a nevím, prostě miluju tvoje videa třeba, a tak koukni se tež na moje, a tam máte v popisku takové to, a ještě vám dám to popisku jedno video od jednoho youtubera, co vám vážně to vám ukáže, jak prostě se jmenuje a takové ty hovadiny, takže vážně vás chci varovat. Kdyby vám někdo takový komentář napsal, má se nevšímejte, smažte to a možná když kliknete na video tam to, co vám napíše, tak zavede vás to na takovou nemilou stránku, a to je ta porno stránka, takže jako moc by jsem jako neklikal na to video, protože a může to vám aj dát vir do mobilu nebo do toho počítače, takže já se s vámi loučím a čau.